Čusy, jde u dalšího videa. Konečně v Karlových Varech. Jsem tady na zastávce vlakový, nikdo tu není, nebo vlastně tady není v Karlových Varech, ale v Lokti. A sejdu se s někým, možná někdo přijde a doufám, že zajezdíme, takže jedeme. Konečně jsem přijel do Varů, tam je vlakový nádraží, teď se dajdu do parku, cestou ještě se stavím v Mekáči a v nějakých shopech, protože tam otvíraje z 11, projedu se město a se vidíme. Tady je Ohře, pokud to říkám správně, se ne, tak mě opravte. A projíždím tady do centra konečně, takže hej. Navigace říká doleva, takže... Takže konečně jsem se zase někam pohnul. Chcem říct, že Karlovy Vary opravdu nejradši bych se vrátil, protože to centrum je fakt pěkný. Je teda rovno do skateparku. Nevím, jaký park, ale každopádně Karlovy Vary jako město, vím, že to hodnotím jak moc, ale fakt navštivte, je to fakt pěkný. Ty si mají ve skateparku někdy ve 2 a budu tam asi do 5, takže dneska takovej chill den, spíš budu točit, protože mě bolí ruka, takže tak. Jedna věc, fakt doufám, že někdo tam bude umět aspoň trochu na kolotečce, abych měl co točit, protože nechci dávat foťák jako někomu, aby mě točil. Takže pokud tam někdo nebude, kdo bude aspoň něco umět, tak pardon, ale dneska tolik koloběžek nebude. Konečně v parku, ty týpci, sukyni nějaký. Bude jezdit, snad něco natočíme, já nejezdím, protože mě bojí ruka. Jsem na cestě na nádraží, tam je krásný výhled menší na město do nádraží, takže konec tripu, tak trochu zítra nevím, jestli sem pojedu, protože mě docela bojí ruku, takže nemůžu se vzít, to se debem.